Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Tenhle film je o rodině, do který zasáhne fatální nemoc. Slib mi, že mě necháš umřít doma. To, co vlastně jsme vyprávěli, nebylo kliše. Vždycky říkal, že bys tam chtěl vrátit. Že se člověk vrací do minulosti, že v té minulosti je ukrytý něco, co osvětlí tu přítomnost. Tohle jsem měla nejradši. Já myslím, že to tak prostě je. Pro mě byl Úsvit zásadní, že to je film s opravdu zajímavou ženskou. Já to jsem podruhý. Poprvé jsem potratila. Myslím si, že naše Helena má spoustu běžných lidských chyb a to se mi na tom líbilo, že nevykreslujeme hrdinku. Pro mě to bylo skvělý v tom, jak to kombinovalo žánry dohromady a díky právě té atraktivitě, která v tom je obsažená, to funguje i napříč mainstreamovým publikem. To natáčení bylo strašně, jako strašný vlastně si myslím. Jako... A nejhorší jsou první tři dny. Prostě náročný přes časy, přejezdy, počasí, jako nebylo to jako nic jednoduchého. A já necítím nohy. Dělám si srandu s Josefa Mašína, že jestli ten útěk byl takhle těžký, jako to natočit, tak klobouk. Myslím, že by tě dostali. Přišla v noci je komedie o... Mami, co tady děláš? Je to... Taky zaplatíme hotel, nebo nějaký jiný bydlení. Co mám říct? Je to milý, hřejivý film o lásce k rodičům. Já fakt nevím, jaký mám dostat pryč. Je to takový milý, hřejivý film o lásce k rodičům. Měj se, nech nás bude, dobrou noc. Krásně jsi to řekl, perfektně. Nemá tajemství, v sobě nesou detektivní záplatku. Váš muž se 3. října údajně pokusil o sebevraždu. Můžete to potvrdit? Intimní drama, love story, je to i trochu thriller. Ale přežije to. Kde jedna konkrétní událost změní životy všem lidem okolo během jedné vteřiny. A jak si to dál představuješ? Český lev 9. března na ČT1.